sometimes when I was doing stuff in the United States, I came with a wonderful story of a man who, for example, fought in the Second World War. Okay. O své zkušenosti se studenty žurnalistiky přišel podělit Martin Řezníček, reportér a bývalý zahraniční zpravodaj České televize ve Spojených státech. V workshopu se účastnilo 8 studentů, kteří pracovali ve dvojicích na tvorbě reportáže. Polovinu workshopu strávili v terénu, tak si zkusili klasickou práci redaktora. Zároveň si své výstupy pod vedením Martina Řezníčka sami točili a stříhali. Jsem byl nadšen z toho, že jsem mohl tady na Masarykově univerzitě být. Byl rád, že to byli studenti, kteří už mají na čem stavět. Mě jde o to, aby zvládli to řemeslo, to znamená tu reportáž nějak postavit dát dohromady. Rozhodně bych jim doporučil, aby přistupovali k té práci s nadšením, aby to nebrali jenom jako práci od 9 do 5, jak se říká, ale žurnalistika je na rozdíl od mnohých jiných, neříkám všech, ale na rozdíl od mnohých jiných povoláních, je prostě není povolání jako takové, je to život. Člověk musí mít ty oči otevřené, když budete ze školy domů, tak můžete narazit na spoustu zajímavých věcí, které by si třeba zasloužili reportáž a je dobré, když vám to v té hlavě začne šrotovat. To znamená přistupovat k práci a k respondentům s pokorou samozřejmě, s respektem a zároveň ale se těšit na tu práci a uvědomit si to, že to je jedno z nejzajímavějších povolání, co vůbec na světě můžou mít. Martin Řezníček přijede i tento semestr. Na katedře mediálních studií a žurnalistiky bude vyučovat další seminář věnovaný zpravodajství. Pro Muny TV Karolina Taberiová a Lucie Sirovátková.